Let's go. Mama told me. Yeah. Black Paisley. Jak jsem se dostal k policejní práci? Abych mohl lidem třeba vypisovat pokuty. To nebyla zase tak dlouhá cesta. Ale nebylo to zase až tak jednoduché. To se dozvíte velice brzy. Jde o mě totiž absolutní krátký film. Ale už teď vám můžu říct jednu věc. Nic nebylo jasné. Vzerat se lidí za špatný thoughts of those lost this week, all the tragedy say on repeat, like we can't shake shit, I can't speak on it, fist to the sky, but I can't beat on it, drinking my cup, so I'm gonna sip on them, can't